přispěl akorát ten pravý okamžik na to, abychom se podívali na slova našich hráčů po vítězném finálovém utkání. Jaromíre, už nevidím zlatou olympijskou medaili, kdo ji dostal? Já jsem ji dal tátovi, když jsem ho viděl, jak přicházel do kabiny, jak jsem mu ji dal. Bude mu patřit? No určitě no, my se budeme střídat v ní. Ale já jsem viděl, že ji chce, tak jsem mu ji dal. Ne? Vy jste dokázali strašně moc, nejen že jste se rehabilitovali úplně za ten světový pohár, ale hlavně jste dokázali vybojovat zlatou medaili, která nám chyběla ve sbírce. Který soupeř na té cestě byl nejtěžší? Byli to nakonec Rusové ve finále? No, těžko říct. Jo. My jsme vlastně po tom prohraném zápase s Rusákama v té skupině vlastně jsme se museli smířit s tím, že nastoupíme proti nejlepším týmům, jako je USA a Kanada. Jo. Takže vlastně jsme šli do bojů a mohlo se stát cokoliv, mohli jsme prohrát a už jsme se mohli být dávno doma. A my jsme vlastně dokázali, že jsme schopni hrát proti tomu jako USA a Kanada a já si myslím, že jsme si to zasloužili. Ale já si myslím, že nejtěžší byl zápas ve čtvrtfinále s Amerikou. Dokázali jste to. Co ti proběhlo hlavou při tom vítězném gólu Petra Svobody? Tak já se v té době jsem ještě nevěděl, že je vítězný gól a zase scházelo nám 10 minut a já jsem se jenom bál o to, aby jsme neudělali stejnou chybu, jako jsme udělali proti Kanadě, jsme si nechali dát góla v poslední minutě. Jo. A tentokrát vlastně jsme se poučili z těch chyb, který byl minulý zápas a dokázali jsme to udržet. Takže jsi i pomáhal obraně? No tak určitě, tak když nedáváš góly, tak co ti jinýho skáže, musíš bránit. No. Tak to udělal Ivan Hlinka docela dobře, že vybral 20 obránců a jednoho brankáře. Co tě čeká teď? Dokážeš to odhadnout? No teďkon vlastně budeme trochu slavit a já si budu zabalit věci a nasedneme do letadla. Zítra v 8 by se měli, nebo v kolik hodin by se měli být v Praze. A později, takže no a potom jdeme slavit s Čechama, opravdu jima Čechama. No a pak zase musím druhý den letět zpátky do Pittsburghu a vlastně my letíme rovnou do Montrealu, kde hrajeme další zápas ve středu. Vzpomínáš si na své pocity z vítězství ve Stanleyově poháru v roce 1991-92. Teď si zpátky u týmu, na který je upřena pozornost celého světa. Jsou ty pocity podobné a nebo je to v něčem jiné, protože si hrál za národní tým? No je to, já bych řekl, že to je podobné, jo. Všichni slavili, ale já si myslím, že to pravý oslavování přijde až v Praze, jo, kdy se vlastně s těma našima fanouškama střetneme a kdy budeme slavit s nima. Jo. A to, když my jsme vyhráli Stanley Cup, tak jsme to udělali, takže prostě v současnosti.